Čaute lidi, dneska uděláme room tour, budeme točit můj pokoj, ale u sestřenice. Už se to vlastně na tom prvním videu s pečopákama řekla všechno, že prej nemůžu, že to nechci, že jako někdo zjistí, třeba jaká holka zjistí, moje kamarádka v TikToku, ona zjistí, že jsem nějaká Češka, která trochu neumí mluvit a takové jsem jako trochu divná, vypadám trochu divně a takové věci. A přitom já jako točím jako fixy. Pokud tady vidíte všechno jako oversize, tady mám nějakou samolepku, vidíte, pak mám stému kytičku, a to není nějaká kytička. Nevím, jak se to říká. Auč, to je hrozný zvuk. To je na vlasy. A já vám ukážu můj styl vlasu. Já hodněkrát nosím. Jo, už vidím takový starý obličej, už mám tady dva. Když si to dáte takhle, mně to spadlo jenom toto. Tak a otočíte tak a takhle si to dáte. Takhle si to položíte. A připadnete si, že máte kratší vlasy. Já přitom si chci ostříhat vlasy, protože mi to přijde hrozně škoda. A já chci být hezčí jako s dlouhýma vlasama. Počkej, nějak to upravím. To je tak hezký ty vlasy. Já už to nosím už od 7 let. Ale tu klapsu, tu růžovou, nějakou už mám novou. Ale když jsem už se chtěla mít jaký styl na vlasy, tak jsem nosila od 11 let toto. Měla jsem málo vlasů, ne úplně moc málo, ale podívejte se na můj video, kde mám prostě jednorožcový tričko, kde ukazují Pokémony, kde ukazují jaký kouzlo, pak ukazují jaký hokejský karty a pak jsem na to jednoho hokeje řekla, že to je bratr. A já se vím. A už to mám trochu jinak, to uvidíte, já vám ukážu prostě room tour. Už jste ho dlouho neviděli a já vám ho ukážu. No, asi moc mluvím. Tak. Tady je moje studio s pečopákama, tady mám rozveh do školy, tady mám domeček, tady mám fixy, pastelky a to nevím, co to je. A tady mám pod pečopákama, počkejte. Tady mám pod pečopákama prostě papír. Pak vám ukážu novou skříň a to je z IKEA. Já to nechci takhle. Já vám ukážu tady hračky a tady mám spoustu nových hraček. Tady je moje oblíbená hračka Minnie Mouse Pop-It. A vám to ukážu asi takhle. Jo, tady mám nějaký papírek z Real Geeku. Já jsem si koupila můj novou merch za 500, to je hodně. To je pro mě moc hodně peněz, ale pro liče je to úplně normální. Pak mám tady Barbínu, která nemá oblečení. No vidíte ho pod mě, já vám ho prostě ukážu. Taková Barbína, hezká, má zapletené vlasy. Tady má nějaké ozdoby, nevím, co ty za ozdoby, ale to jsem si někdy našla, nebo jsem si to vyměnila s holkama za pečobáky. Tak mám tady anděla a jednorožce. To jsou moje oblíbené hračky. A tady mám, já vám ukážu, tady mám nějaký deníček. A tam jsem si do deníčku nic nepsala, ale jsou tam pěkné obrázky.
A si píšete, co chcete a tak dále. Tady jsem se něco vybarvila. To jsem dostala od 6 let. Měla jsem úplně ráda jednorožce a ráda pečopáky, ale já jsem si na tomto videu jsem už dlouho neukázala pečopáky. A teďka to vidíte, ale tady máme jednorožcový abecedu. Tady vidíte. Tady máme něco rozluštit. Co to tohle znamená, a to nechci. To si vyluštíte sami. A to nevím, kde jsem to koupila. Peskočka tam je asi možná, no to je to peskočka, co si tam vymýšlím. Teď jsem si vybarvila pusu a ta pusa mi připomíná úplně z toho Robloxu. Oh, what the fuck. A tady si dáte jako fotku a máte svůj deníček. A ještě k tomu má deníček takový špitky, nevím, jak se to říká. Ale mně se víc líbí to duhový, protože mám duhu úplně ráda, ale je to škaredý trochu. Ale toto je to stříbrný, ale vidíte asi trochu barevně. Takže dám si děleček sem. A tady mám nahoře jaký hry a hračky. Tady mám 2 spacáky, jedno náhradní, jedno starý a pak mám tady madračku. Pak mám tady svou starou fotku od 4 let. Já jsem byla úplně cute. Jo, tady jsem já, čau. Já točím tato tabletu, protože přála bych si iPhone, ale nejde to. Tak jdeme na další room. Tady je moje postýl. Tady jsou moje oblíbení plišáci. Lenochod, králíček a kočka. A tady nahoře nikdo nespí, ale vám to můžu ukázat. Tady mám, jak se to říká, tak nevím. Tady je Pavlík, tady je můj bratr. On se nejmenuje Pavlík. Já vám ukážu, můj bratr se jmenuje Lukáš. Sakra, to je taková tma. Tady vidíte pečopáka, který to akorát svítí, ale nejde to. A nevím, jak by se to svítilo. Nevím. Pak mám nějakého pečopáka, který otevře nohy. Pokud zmáčknete ty křídla, tak se roztáhnou ty nohy. Pak mám tady koč. Ne, to není moje, to je bratrovo. To je Lukášovo hračky. Pečopáci teda. Ne, tady je Lukášovo pečopák, další Lukášovo. Já nevím vyslovovat. Kurva. Tady je Lukášovo pečopák, jaký Dalmatín si myslím, že to je. Pak jaký tady je morče. Tady jaké morče, ne. No, tady je jaká včelka s brýlama, možná to vidíte, nebo ne. Nebo vám to ukážu ve světle. Pak máme tady mývala. Krásný a žlutýma vlasama, počkejte. Vidíte, tady žlutýma vlasama. Pak jaký papoušek, nebo ne, nevím, asi papoušek. Tady jaký pejsek. Tady jaká kočička s šatama. A tady jaký papoušek. Au. Tady jaký papoušek. A tady jaký králíček. Takhle to nechám, protože on vždycky zlobivej ten bratr. On tady nespí, on si tady jenom nechá jaký polštář a on spí s mámou. Ale já jsem řekla na tom druhém videu, že nebudu ukázat obývák, v ložnici, kuchyň a tak dále nebudu ukazovat. Protože já nechci.
A tady mám nějaké knížky, nějaké pahotky starý, tady mám bordel, tady mám tatyžce, taky bordel. To možná nic nevidíte, ale to, tam mám bordel a tam mám něco nic. Ne, to mi to stejně nevidíte, to mě stejně nechci ukázat. Ne, není tam nic hnusný, ale tam jsou ty jaký hračky, tady to někomu už dám. Už mi bylo z toho. Proč vždycky to je tak černý? Haló, no, dobrý. Já jdu radši asi takhle. To je lepší. Pokud se vám líbilo video, tak dejte like, odběr, ale komentář nemůžete dělat. Já nevím, proč to neumím nastavovat komentáře, to neumím. A nevím, jak to někdo může dělat ty moje komentáře. Teď mě nerozumíte. Já to vysvětlím normálně. Jo, chvilku to asi trvá, no. Já nechápu, jak ten Ukrajinec nebo Rusák, jak mohl napsat jako komentář ukrajinský nebo rusácký, já to nepoznám ani. Už jsem to vlastně říkala. Pište to česky, ale nemůžete. Ani nevím, proč to jde. Ale to furt nastavuju, ale nic. Vůbec nic se nedělá. Se nic neděje. Takže už nebudu zdržovat. Ahojte. My to točíme. Vlastně. Ještě znovu.